V sobotu 12. března se obyvatelé z Libňatova a okolí mohli přijít bavit na již druhý libňatovský bál. Ten se konal v místním kulturním domě. Dnešním pořadatelem je tělocvičná jednota Sokol a osvětová beseda Libňatov a dobrovolníci, kteří nám pomáhali s organizováním této akce. Jaký program je připraven? Jaký program bývá na bále? Tancovat, dobře se bavit, skoro až do rána. O hudební doprovod se postarala kapela Ledwin Stones z Broumovska, která hrála samé známé melodie a na parket přilákala snad každého. Libňatov je celkem malá obec a každého jistě překvapí, že na místní bál zavítal i Dennis Ferner z New Jersey. Mám zde v Libňatově několik přátel, kteří bývali mými studenty. Já totiž učím v Lázních Bohdaneč a oni tam chodili do školy. Musím říct, že lidé z Libňatova a okolí jsou velmi přátelští a milí. Tam, odkud pocházím, není nic takového. Možná v některých malých amerických městech je to podobné. Co říkáte na dnešní bál? Je to skvělé. Já miluju takovéto malé akce. Místní kapely, zdejší lidi a miluju místní pivo. O půlnoci se začalo s rozdáváním tomboly. Každý návštěvník si z plesu odnesl nějakou tu výhru. Letos se jedná o druhý ročník bálu. Můžeme jej považovat za tradiční a těšit se tak i na příští rok? Ta myšlenka je taková, že když jsme začali počítat první libňatovský, letos je druhý libňatovský, tak se dá předpokládat, že bude i třetí a že na tradici navážeme. Doufejme, že tedy bude i další ročník a lidé se budou moci bavit stejně dobře jako dnes.